Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Medojet a tohle je další sobotní pokec. Začneme samozřejmě zprávama stejně jako každý týden. Takže, nejdřív tady máme zase jednu takovou násilnější zprávu. A to sice, že v Americe, protože tohle to se prostě do prdele ani snad nemůže stát nikde jinde než v podělaný Americe, ani nemůžu říct slovo podělaný, jak jsem z toho úplně mimo. Takže 12letá holka se pokusila zabít svoji matku, protože jí zabavila iPhone. Ano, slyšíte dobře, tohle se prostě stalo. 12letá holka se pokusila otrávit svoji matku bělidlem, který jí dala do smutýho, což je prostě džus, který jí udělala, takový čerstvý džus. Ale nejenom jednou, ne, potom se jí pokusila otrávit podruhý, tentokrát jí dala bělidlo do sklenice vody, čehož si teda jí matka všimla, když jí odvážili do nemocnice, zavála policajty a její dcera je teďkon obviněná z dvojnásobného pokusu o vraždu. Tada, to je kurva zpráva, co? Já jsem úplně mimo sto, já nechá... Ne, prostě, jak se tohle může někde stát, když to je absolutně dementní, stojí kurva iPhone komukoliv za to, aby se pokusil někoho zabít, navíc ne, že by ten iPhone jí vzala a řekla, já už to nikdy nedám, hodila ho do nějaký drtičky, nebo řekla, o teď ho budu prostě používat já. Ona jí ho zabavila, ona jí ho chtěla vrátit do prdele, jak může někdo tohle udělat, když to není, kdyby tý holce bylo, já nevím, tak, nevím, 6, 7 maximálně, ale 12, ve 12 už má snad člověk trochu rozum, trochu, neříkám úplně moc, ale tohle je mimo tabulky prostě, tohle to je tak nechápu. OK, jedeme dál. Dál tu máme taky nějaký normální zprávy, jako třeba, že YouTube se chce vrátit ke streamování, ne že by teda teď službu pro streamování neměl, ale není to určený pro hraní a to je právě to, na co se chtějí týpci z Google zaměřit, na streamování her a různých e-sport událostí a tak dál. No, v čem je tady ten hlavní problém? Jednak lidi jsou zvyklí chodit na Twitch. Druhak, na Twitchi můžete hrát jakou chcete hudbu a YouTube je celkem dost známý tím, že jeho patenty, nebo teda že jeho copyright strikey jsou občas i dost nefér, že kdokoliv může přijít a říct, tohle video porušuje můj copyright, i když to vůbec není pravda, YouTube to video prostě strhne dolů a potom vy musíte dokázat, že jste nevinný, prostě, že jste nic takovýho neudělali. Tohle se pochopitelně většině streamerů moc nelíbí a tím pádem je logický, že Twitch je prostě populárnější a to ani nemluvím o věcech jako je Twitch chat, který je už teďkon známej svejma unikátníma tak nějak věcma, jako je kapa a další bullshit, který prostě non-stop jede v tom chatu. Navíc na Twitch už jsou prostě ty programy jakoby hotový, máme program chaty, který umožňuje monitorovat chat, je tam funkce timeout, že prostě někdo nesmí určitou dobu do toho chatu psát, což na YouTube nebo na jejich prostě streamech taky zatím nejde. Followy, donaty, všechny tyhle ty věci už jsou prostě pro ten Twitch udělaný, nabalila se na to hromada dalších společností, existuje tu na zajímavých programků, který můžete prostě tak nějak použít, aby váš stream byl opravdu top shit, zatímco na YouTube prostě nic takovýho zatím není. Uvidíme, jak se jim to podaří, protože jestli se někomu tohle může podařit, tak je to právě Google a jeho naprosto neomezený množství peněz, takže když se rozhodnou do toho narvat dost peněz, tak určitě můžou překonat i Twitch. Tenhle týden vyšla vynikající hra, která se jmenuje Bloodborne, vyšla exkluzivně na PlayStation 4 a nedlouho potom se objevily fámy, že by měla vyjít i na PC. Tyhle ty fámy se objevily kvůli tomu, že na Amazonu se údajně tahleta hra na chvilku ukázala dostupná i pro počítač. Samozřejmě, že všechny tyhle ty fámy jsou absolutní fake a Sony řeklo, že tahle hra zůstává na 100% exkluzivní pro PlayStation. Nejspíš, teda se jedná o absolutní výmysl. Nemůžeme to samozřejmě říct jistě, protože víme, že tohle to se stalo například s Rise Son of Rome, který měl být exkluzivní pro Xbox, ale teď se ho můžeme dopřát i na PC, i když je to absolutní sračka. U téhle hry ještě chvilku zůstaneme, a to z důvodu, že Sony krátce před jejím vydáním ztratila práva na to jméno.
Člověk by si myslel, že obrovská korporace, jako je třeba Sony, bude mít právníky, kteří se dokážou tak nějak postarat o jejich intelektuální vlastnictví, jako je třeba název videoherní série nebo něco podobného, ale evidentně tomu tak není a právníci ze Sony dělají pěkně mizernou práci, protože tohle se nestalo jenom u Bloodborne, ale i u hry, který, u následujících her. Last Guardian, No Heroes Allowed, No Puzzles Neither, Guns Up a Killstrain. Ještě u nějaký jedné hry její jméno jsem bohužel zapomněl, takže tak, právníci zase nedělají pěkně mizernou práci a pravděpodobně můžou čekat, že oni v nejbližší době přijdou. Rozšíření pro Hearthstone, který se jmenuje Black Rock Mountain a bude se jednat o singleplayerovou kampaň, ze který samozřejmě vypadnou i nějaký karty, které budou dostupné ve hře jako takový, má datum vydání a to je stanovený na 2. února. Do té doby, nebo spíš teda do nějakého 1. února, máme možnost si ho předobjednat a dostat k tomu nějaký cardback navíc, takže jestli hrajete Hearthstone a jste zvyklí si kupovat věci a líbí se vám ten cardback, který mě osobně přijde docela hnusný, tak si to můžete předobjednat, protože upřímně tady u toho s předobjednávkou se nedá šlapnout úplně vedle, buď víte, že ty karty chcete, anebo prostě víte, že ty karty nechcete. Jako jde nám o multiplayer, že jo, co si budem povídat. Hlavníkům oldschoolových RPG nastávají zlatý časy, nebo možná už nastaly, protože nedávno vyšel Wasteland 2 Divinity Original Sin, ale tenhle týden k tomu navíc přibylo ještě Pillars of Eternity, což je podle recenzí další naprosto vynikající kousek, co se tahových starých dobrých RPGček s izometrickým zobrazením týká. No, ale to není všechno. Teďkon se objevily informace o další neuvěřitelně zajímavě vypadající hře založený na v tomhle tom stylu prostě. Jmenuje se Sword Coast Legends a výjimečná věc ohledně téhleté hry by měla být ta, že v ní bude dovolený uživatelům nebo hráčům zkrátka vytvářet dungeony a tak dál. A bude mít velice zajímavý multiplayer, který bude v tom, že 4 lidi budou kontrolovat družinku a jeden bude Dungeon Master, jak se tomu říká v Dračím doupěti Pán jeskyně. A to znamená, že bude ovládat monstra a tak nějak, nevím, bude nejspíš moc i přidávat monstra, rozhazovat nějaký itemy a tak dál. Takže jestli jste na tyhle věci, tak se máte na co těšit. Hideo Kojima neopustil Konami, jak se někde psalo, jenom řekl, že už nebude pracovat na dalším Metal Gearu. Na Metal Gear 5 Phantom Pain teda bude poslední hra z téhleté série, na který on spolupracoval. Další díly určitě vyjdou, protože dojná kravička, že jo? Ale už na nich nebude pracovat tenhle ten člověk. Bude ale dál spolupracovat s vývojářským studiem Konami a nevím na čem, nikdo to zatím neví, nicméně takový je oficiální vyjádření Konami i Hidea Kojimy samotného. Na závěr tady máme takovou lehce retardovanou zprávu a to sice, že v Zaklínačovi 3 s tím, jak se bude měnit den a noc a prostě čím díl budeme tu hru hrát, tím delší bude mít Geralt vousy. Údajně v nějakých bonusových DLCčkách, který vyjdou zdarma pro tuhle hru nějak časem, budou různý styly vousů, takže si je budeme moc krásně načesat a upravit. To je ale zpráva, co? To by bylo ze zpráv asi všechno a teď si povíme, co se bude dít na tomhle kanálu. Nejdřív se musím jako už tak nějak pravidelně omluvit, protože jsem nesplnil, co jsem kurva slíbil. Ale tentokrát jsem si řekl a dost, jako tohle to už by nešlo, nemůžeš pořád těm lidem tvrdit, tolik bude videí, budou o tomhle a tamhle tom a potom dělat hovno. Takže tentokrát mám ty videa prostě už v podstatě hotový. Prostě jsem je přetočil, udělal jsem je dneska. Čili v tomhletom týdnu vás čeká další představení balíku. Dostanete video, který mělo být už tenhle týden, a to sice můj názor na remastery. A k tomu vám přihodím ještě jedno názorový video jako bonus takovej. A téma toho videa bude prostě překvapení, už ho mám teda jakoby hotový, nemám k tomu udělaný gameplay, nemám ho přesně vyrenderovaný tak, jak bude na YouTube, ale mám natočený ten facecam prostě svůj úžasný. A tak, takže stačí přihodit gameplay, hodit renderovat a mám hotovo. Jinak samozřejmě, jak jsem minulý týden řekl, objednávám tu nahrávací kartu Elgato HD60. Měla by přijít někdy v průběhu tohle z toho následujícího týdne spolu s mojí výplatou, ze který samozřejmě zaplatím, že jo?
a od té doby můžete čekat tak nějak nárůst gameplay z počítače, který v poslední době moc nebyl kvůli právě tomu, jak jsem řekl, že nejsem spokojený s kvalitou, ve který jsem schopný nahrávat hry. Doufám, že tahle ta karta to tak nějak vylepší a budete se moc zase pokochat něčím jako je Dying Light nebo Far Cry 4, případně něco úplně novýho, co ani nevím, co by mohlo být. Pak bych chtěl natočit ještě jeden let's play, ale pojďte ji tak trošku jinak, musím vyzkoušet, jak to bude vypadat, jak to bude probíhat. Nechcete udělat jakoby let's play průchod celou hrou, ale prostě jenom třeba 15-20 minut, tak trošku sestříhanejch o ty úplně nudný části loadingy a tenhle ten bullshit. A jsem upřímně sám zvědavý, jak to dopadne, nevím, jestli to vydám, nevím, jestli to bude tenhle týden nebo až ten příští, jenom tak vám říkám, že to mám v plánu. A pak mě napadl ještě jeden takový projekt, takový dokumentík o historii videoher, na který teďkon začínám psát scénář a příští týden vám dám tak nějak update, jak to s tím vypadá. OK, to by bylo asi všechno, napište mi, co si myslíte o zprávách, o mých plánech, o čemkoliv, prostě mi něco napište do komentářů, ať mám lepší náladu. Díky za sledování a někdy příště. We'll be right back.